V Donicích si dávají záležet, aby místní občané byli maximálně spokojeni. Proto se obec snažila vymyslet program již třetího ročníku obecního plesu na míru zdejším obyvatelům. A to se jim podařilo i přes nepřízeň okolností. Trošku nás zamrzelo to, že my jsme měli připravené, máme tady vlastně mistrní České republiky ve společenských tancích slečnu Maškovou, ale vzhledem k tomu, že má teda vyvrtnutý kotník, tak bohužel nedojde k tomu, že by nám tady předvedli vlastně ten latinsko-americké tance, případně klasiku, takže bohužel toto budeme muset napravit v příštích ročnících. Příjemnou atmosféru plnou hudby, tance, dobrého vína a zábavy tato komplikace nijak nenarušila. Jak dlouho se připravuje obecní ples? Tak vzhledem k tomu, že se musí objednávat kapela na tento ples, tak zhruba dá se říct, někdy v polovině roku se objednává cymbálová muzika, případně kapela, která hraje jako hlavní v sále, a potom už je to otázka přípravy sálu a samozřejmě teda těch akcí, které k tomu patří, to znamená nějaká ta tombola, případně ten raut. A máme tady nesnad specialitu, ale vzhledem k tomu, že obec Vrnice je vinařská obec, máme spoustu ať už drobných vinařů nebo velké vinařské firmy, tak je tady pro ně k dispozici vlastně místní, od místních vinařů takový menší košt vína. K tanci ve velkém sále zahrála tříčlenná kapela Lália, jejíž nabídka zahrnuje široký repertoár od klasické dechovky po známé české i světové hity. Kdo chtěl, mohl se zaposlouchat do cymbálové muziky Jošky Severína, která vystupovala ve vedlejším salonku. A jaký podnět stál za rozhodnutím uspořádat obecní ples? Ten smysl byl dělaný proto, aby, protože někteří občané říkají, ples mají hasiči, to si dělají hasiči, ples mají sportovci, dělají si sportovci, tak jsme prostě zkusili ples, který by měl být otevřený vlastně všem těm občanům, takže v prvé řadě jde o to, aby lidi přišli na tento ples a pobavili se společensky všichni bez ohledu, v jakém spolku jsou. Hosté se mohli těšit z pestré tomboly, která obsahovala jak drobné ceny, tak i ty hodnotnější v podobě televizoru nebo jízdního kola. Návštěvníci plesu měli k dispozici také lákavý celovečerní raut. Raut připravuje místní restaurace Dělnický dům s tím, že my v podstatě sbíráme takové poznatky, nebo co by si víceméně lidi přáli, aby na tom rautu bylo. I když venku panovalo nevlídné počasí, na vysoké účasti hostů plesu to nebylo nijak znát. My, když jsme zkoušeli udělat ten obecní ples, tak jsme právě nečekali, jaký bude o to zájem, i vzhledem k tomu, k té ceně, kterou máme nastavenou, tak, aby jsme tady měli k dispozici ten raut, a my v podstatě ten zájem je ku podivu překvapivě vysoký, jsme tomu rádi, takže my, když vyhlásíme obecní ples, tak zhruba do týdne máme kapacitu těch 160 míst vlastně do týdne předem vyprodanou. Na jaké další plesy se tady v Trudonicích můžeme těšit? Tak po nás tradiční ples sboru dobrovolných hasičů, základní škola má svůj ples, a vzhledem k tomu, že máme školu Tvrdonice Kostice dohromady, v letošním roce je to v Kosticích, tam to dochází každý rok ke střídání. Samozřejmě krojový ples, chasa má svůj, a vzhledem k tomu, že je krátké období vlastně fašánku, tak i ty termíny mívají oni tradiční, tak se to muselo posunovat a zavíráme to s plesem sportovců, což je maškární, takže samozřejmě zvu všechny i na tyto další akce.